Ahoj, nazdar, čau, zdraví vás Jaří. Tentokrát však nikoliv ze svého olomouckého punkového brlohu, ale z mnohem krásnějšího místa. Z nádherné budovy Alexandra Paris, takzvaného Eli Pelli, což je nádherná budova na téměř okraji Londýna. Přiletěl jsem do hlavního města Anglie, abych si tady užil snookerové Masters. Vy, kdož mě znáte, tak víte, že miluji snooker, zamiloval jsem se do něj v roce 2010, kdy jsem zhlédl první mistrovství světa, myslím, že ji tehdy vyhrál Neil Robertson. Ve finále porazil, tuším, že Grahama Dotta. Byl to jeden z nejnudnějších finálových zápasů, ale prostě ta hra mi naprosto učarovala. No a vzhledem k tomu, že v České republice tahle nádherná hra nemá téměř žádnou tradici, tak mi nezbývalo nic jiného, než vyrazit do míst, kde tu tradici má, a to je právě Anglie. Velká Británie a Čína jsou právě oblasti, kde se ten snooker, kde je to v podstatě téměř národní sport, a nejlepší hráči jsou právě z Velké Británie a z Číny, především z Číny, co se týče Asie. Takže jsem se rozhodl, že opustím svou komfortní zónu a Vidlák a Lajos Jarda, co byl nejdál v Jeseníkách, prostě vyrazí takhle na pankáče do Anglie, do Londýna, užít si nejkrásnější zážitek svého života. Takže jsem tady na celé první kolo, tedy na 4 hrací dny, na 8 zápasů, což znamená, že uvidím všech nejlepších 16 nejlepších hráčů světa, včetně legendy všech legend, Ronnieho O'Sullivana, který hraje zítra, tedy v pondělí od 1 odpolední s Dingem Junghuyem. Bude to tedy repete finále UK Championship z prosince, které právě Ronnie O'Sullivan vyhrál, takže moc se na to těším, bude to můj splněný sen a bude to pecka. Teď už ale bych vás rád provedl, jak to tady alespoň trošku vypadá, ať neustále jenom nevyhřím na svůj ksicht, takže ukážu vám tady tohle nádherné místo, kde zrovna minulý týden probíhalo mistrovství světa v šipkách. Takže opravdu se tady konají velké akce. A samozřejmě nejenom snooker, ale právě i šipky jsou tady v Anglii takovým národním sportem. Tady vidíte, jak to vypadá. Za chvíli vejdu dovnitř i já, ať vám to ukážu takhle naživo. Tady mají samozřejmě německé klobásy, možná si pak dám. Byl jsem tady už v roce 2020, ale na jednom jediném hracím dnu a dal jsem si a pak jsem prděl jak šakal, protože sice stojí ranec, ale můžete si tam dát spoustu syrovin už zadarmo, takže jsem si tam narval spoustu zelí a nechci říkat, jak to tehdy dopadlo. Takže tady se takhle stojí řada, tady se takhle stojí řada na sluchátka na uši. V podstatě je to jedno sluchátko, které si dáte na ucho a v tom sluchátku slyšíte oficiální komentář, který běží na Eurosportu. Komentují to samozřejmě bývalé snookerové hvězdy, jako je John Virgo, Dennis Taylor, Steve Davis, Stephen Hendry a tak podobně. Takže samozřejmě, že jsem to zakoupil, stojí to sice 13 liber, takže je to, já nevím kolik to je, 350 korun, ale tak pro jednou to přetrpím. Tady takhle můžu rovnou ukázat, thank you, jak je ten stůl prostě brutální, jo? Obrovský stůl, tamhle za ním jsou klasické stoly, které vidíte v hospodě, a tohle je prostě masakr, tohle je neskutečné, jo? Na tomhle by mohl přistávat vrtulník. Takže pokud na to náhodou někdy koukáte v televizi, tak si říkáte, že na to není nic těžkého, ale je to brutálně těžké, nejenom proto, že je ten stůl takhle velký, ale jsou zároveň i menší koule, jsou tam zaoblené hrany, takže těch věcí, které tu hru stěžují, je mnoho a mnoho. Tady Tady jsou právě skvělí hráči, ti nejlepší, Stuart Bingham, Karen Wilson, Mark Allen, Ronnie O'Sullivan, na kterou se těším právě, na kterou jsem tady přijel, Judd Trump, Mark Selby, Neil Robertson, Sean Murphy, Andrew McGill, Jack Lisowski, který právě bude hrát dnešní první zápas, tady dole Barry Hawkins, John Higgins, další skvělý hráč,
Ding Junhui, který právě bude hrát s Ronym O'Sullivanem a Steven Maguire, nevidím tady nikde, jo, Marka Williamse, tamhle vlevo dole. Takže a chybí mi tam Luca Brecel, nevím, myslím, že tam není Luca Brecel, což je zvláštní, protože je to mistr světa. No a teď už se takhle půjdeme podívat dovnitř, tady je samozřejmě nějaký odporné slovo merch. Snookerové tágo nechci, to už mám od kamaráda Přemi, který mi ho dovezl z pobytu v Liverpoolu. Tady jsou samozřejmě rozhovory, děkuji. Oficiální rozhovory Eurosportu. Nevidím tam nikoho známého, takže pokračujem, sorry, thank you. Díky. A možná je tam. Je tam Alan McManus, který má úžasnou angličtinu. Je to tamhle ten pán. Alan McManus, myslím, že je to semifinalista mistrovství světa z roku 2019. Porazil ho, tuším, že Ding Junhui, teď si nejsem jistý, ale odehrál tehdy fantastický turnaj. No a tady už takhle jdeme právě dovnitř a ukážu vám, jak to tady takhle vypadá. Pro mě je to jako obrovský zážitek, jo, to je nádhera. Tamhle nahoře jsou právě komentátoři, je tam Hazel, teď nevím příjmení, ale tamhle ta paní v tom červeném, tak je Hazel a tam jsou právě komentátoři, kteří tady budou sledovat celé tohle dění. No a dívejte na to, tohle je prostě nádhera. Jo, sorry. Jo, to je prostě krása, to je nádhera. Tohle bude svátek. Já sedím někde tady, takže uvidím hezky. Pak mám nějaká sedadla tamhle. Na Ronnyho O'Sullivana budu sedět tamhle. Takže budu mít nádherný výhled, jo, ten stůl, jak říkám, to je prostě pecka, to je nádhera. Takže, a myslím, že je tam Stephen Hendry, pokud se nemýlím. Trošku přistoupím blíže, ale teď si nejsem jist, nevidím tam odsud. Ale myslím, že je to Stephen Hendry se Stevenem Davisem. No a takhle to tady vypadá. Takže naprostá pecka, jako moc se na to těším, je to pro mě splněný sen a myslím, že jsem jako jediný Čech, který se rozhodl takhle vyrazit na takovou dálku jenom proto, aby si užil snooker. Takže koukejte na Eurosportu, možná mě tam uvidíte, zápasy začínají v 1 a v 7 místního času, takže ve 2 a v 8 toho v úvozovkách českého. Letos je tady konečně novinka, free Wi-Fi, takže můžu být tady napojený i na Wi-Fi. Možná vám to tady někdy takhle zprostředkuji i naživo, pokud budete chtít, ale myslím, že všechno důležité jsem řekl právě teď. A už tady vidím samé skvělé známé tváře, no a já se jdu ještě projít zpátky, mrknout se na kluky, jak tam hrají snooker a už se tady takhle pomalu zakempím, protože za chviličku to začne a já se nemůžu dočkat. Čau! Back for a 5th tilt at the Masters title, the one and only jackpot, Jack Lesowski. At the Crucible last spring, having never previously won a match, he stormed to the ultimate title. This is his 4th appearance in the Masters. The reigning champion of the world, the Belgian bullet, Luca Brecel.
Championship winner who has stormed into the world's top 16. And here he is, making his Masters debut, one of China's leading lights, Zhang Anda. On and off the bays. Masters champion here in 15, winner of 3 ranking titles in 2023, and last month he did the impossible, a maximum at the shootout, and I'm reliably informed he's only had 2 days off over the whole Christmas period. He's poised, he's ready, he's sure, the magician, Murphy! Ahoj, zdraví vás Jaří opět z Londýna. Dnes je pondělí, včera proběhl první den, kdy jsem tady, odehrané 2 zápasy, bylo to parádní, naprostá pecka a moc jsem si to užil a vlastně si užívám prozatím celý tenhle pobyt. Bydlím u jedné milé paní přes Airbnb, je snědší pleti, ale to samozřejmě neříkám, protože by to mělo být něco důležitého, jenom že vám ji alespoň takhle krátce určitě představím v nějakém dalším krátkém videu. Povídali jsme si spolu anglicky, což je pro mě docela jsem se toho obával, protože já jsem se celý život učil němčinu a anglická slovíčka pochytávám jenom z nějakých amerických erotických filmů, ale nakonec to bylo moc fajn a sám jsem byl překvapen, jak v poklidu celá ta konverzace probíhala. Takže jak říkám, zápasy byly super, hlavně se těším na dnešek, je pondělí, 10 hodin ráno, vyrazil jsem ještě na takovou cestu po okolí, protože byla to docela prča, ale v neděli, teda od včerejška, měli začít stávkovat řidiči londýnského metra. A pokud nejede londýnské metro, tak je to strašný průser, zvláště právě pro ty, kteří se jim denně přepravují. Takže jsem měl samozřejmě bobky, jak se s Heathrow, letěl jsem z British Airways a zpátky taky letím z British Airways, takže jsem se dostal na největší letiště v Londýně. No a z Heathrow právě jede metro přímo až do cílové stanice, kde kousíček od stanice metra bydlím. Takže měl jsem bobky, naštěstí to dopadlo tak, že řidiči měli začít stávkovat až od 5:30 odpolední, takže já jsem doletěl ráno, takže jsem se ještě do cílové stanice dostal. S tím, že jsem měl bobky, jak se dostanu zpátky na Heathrow, protože to už měla ta týdenní stávka probíhat. Naštěstí se starosta Londýna s řidiči metra nějak domluvil, takže i ve čtvrtek, kdy letím zpátky, ještě metro stále pojede a možná, co mi tak říkal dneska táta, protože táta to bedlivě sleduje, má asi o mě velký strach, přeci jenom jak říkám, Lajoš a Vidlák Jaří se ale
po dlouhé době dostal i někam za hranice České republiky, takže to bedlivě táta sleduje a dneska ráno jsme si volali a říkal, že ta stávka, pokud tedy bude, tak by měla asi začít v pátek. To už jde samozřejmě mimo mě, zaplať pán Bůh, takže se takhle dostanu. No a právě jsem si říkal, že vzhledem k tomu, že nejede metro a je odsud jinak takový docela blbý spoj do centra, takže si prostě jenom v rámci procházek a čekání na ty snookerové zápasy budu chodit po okolí, ale vzhledem k tomu, že metro stále funguje, tak možná se dostanu i takhle nějak do centra. Takže dneska ještě jsem tady takhle v okolí Alexandrapolis, nebo ne v okolí, už jsem si udělal takovou několika kilometrovou procházku a za chvilku už vyrazím právě do Ellipelli, protože od 12 se otvírají dveře, takže ať zase nasají tu atmosféru, především proto, že první zápas je pro mě ten nejdůležitější a nejpodstatnější a je to hlavní důvod, proč jsem tady v Londýně. Hraje Ronnie O'Sullivan s Dingem Junhujem, takže to bude pro mě životní zážitek. No ale právě přemýšlím, že bych možná zítra mezi prvním a druhým zápasem, nebo možná hned ráno, vyrazil takhle do centra tím metrem, to se teda ještě takhle uvidí. Je tady docela hezky, neprší, nesněží, a lidi tady včera chodili dokonce i v kraťasech a v krátkém tričku, já na sobě 4 vrstvy a vůbec jsem nechápal, asi jsou tady zvyklí na jiné počasí, na jiné podnebí a je to tady fajn, je to tady prozatím fajn, moc si to tady užívám a určitě jsem chtěl říct ještě několik dalších podstatných věcí a zapomněl jsem. No, jak jsem samozřejmě zmínil v prvním vlogu, v tom prvním kecacím ústřížku, tak jsem si samozřejmě tu německou klobasu dal, stála 10 liber, což je asi 290 korun. No a nebyla to žádná sláva, moc mi to nechutnalo, ale naložil jsem si tam aspoň kvantum zelí a jak jsem zmínil, tak i to podle toho potom vypadalo. Seděl jsem jediný, na tribuně jsem seděl jediný z celé řady sám, takže možná to odpovídalo právě těm výsledkům toho, co pak ze mě takhle pomalu po snězení té klobásy vycházelo. No, ale to tady samozřejmě nechci zmiňovat takové věci. Takže teď jsem tady kousíček od dětského hřiště, kousíček od různých stanovišť na dvoupatrové autobusy, na double deckery a právě s ním se možná zítra někam dopravím, nevím jestli do centra, ale alespoň takhle po okolí zkusím vykoumat, kde je co důležitého a podstatného. Chtěl bych se samozřejmě co fotbalový fanoušek alespoň podívat na stadion, nebo ke stadionu Arsenalu nebo Tottenhamu. Wembley je bohužel docela daleko, takže zůstanu u těch bližších míst. A uvidíme, no. Večer samozřejmě z Ellipelli, co jste asi taky viděli, je nádherný výhled na centrum města, kde vlastně září červeně všechny ty vysoké body toho centra, takže vypadá to moc krásně. Bohužel můj telefon nedokáže tu krásu zachytit úplně tak, jako je ve skutečnosti, ale to jsou samozřejmě prkotiny. Takže teď jdu pokračovat a určitě zase natočím nějaké další záběry ze snookeru a samozřejmě, jak jsem zmínil, přichází ten můj kýžený a nejočekávanější moment a to je zápas Ronnieho O'Sullivana, na který já se fakt těším od roku 2010, takže moc si to užiju. Včera dvakrát zápasy 6-2, takže to byla docela rychlovka, věřím, že dneska to bude trochu napínavější. I večer je tam krásný zápas s Markem Williamsem a Alisterem Carterem, takže to bude, věřím, také fajn, ale jak jsem zmínil, ta třešnička na dortu a ten hlavní bombónek slupnu už za 2 hodinky. Tak jo, já jdu pokračovat, snad se máte v České republice fajn, i když tohle video stejně bude součástí až vlogu, který vypustím po přijedu zpátky do Olomouce. Mimochodem před chviličkou mi volal pan redaktor z deníku Právo, že by chtěl se mnou udělat rozhovor o knihách, o životě, o jezevčících v nouzi, takže mám z toho velkou radost. No, samozřejmě knížky Psí život jednička se teď jako vůbec neprodává. Všichni samozřejmě klikají na facebookovou reklamu, dávají mi tam palečky a srdíčka, jo, kde mám vlastně kupte knížku Psí život, podpoříte jezevčíky v nouzi, ale je po Vánocích, no. Teď jsou jenom akční výprodeje, že slevy a na elektroniku a na oblečení a tak podobně, ale knížky teď v rámci tohoto období nikdo nekupuje, takže asi jak přijedu domů, tak na chviličku tu reklamu
stopnu, pak budu muset samozřejmě do práce na 12 a jakmile si vyhradím nějaký 2-3 týdenní volný termín, tak se pokusím napsat to pokračování psího života, ať můžeme zase rozjet další kampaň a nakopnout to od znovu. Tak jo, já jdu pokračovat, jdu si procházet takhle Londýnem a pak už pádím na snooker. Mějte se hezky a ahoj. Our sport has ever known. Masters winner at Wembley, 3-time UK champion, runner-up last month, Enter the Dragon, Ding Junhui. Record breaker, history maker, world #1, blink and you'll miss him, the Rocket, Ronnie O'Sullivan.
here's the captain, Ali Carter. He's the reigning British Open champion, and he's the runner-up here last year. The irrepressible, irreplaceable Mark J. Williams. Such a light, this girl, something about it changed my state of mind. I've been redesigned. Ahoj, zdraví vás Jaří ze třetího dne v Londýně a ze třetího hracího dne Masters. Dnes jsou na pořadí dne další dva skvělé zápasy, především ten po obědě Judd Trump versus Kyren Wilson. Moc se na to těším. Co říci ke včerejšímu zápasu Ronnieho O'Sullivana s Dingem Jungujem? Asi nic, snad jenom to, že to byl pro mě snookerový orgasmus, snookerové porno. Omlouvám se, nemohu to říci jinak a korektněji, protože tohle byl opravdu nejúžasnější sportovní zážitek mého života a myslím, že ho asi nic nepřekoná. Každopádně, vzhledem k tomu, že u vás doma je asi -15 nebo kolik, mi psala teď sestra, a tady je 2 nad nulou, zítra má být 7 nad nulou, je tady jasno a zítra má být ještě krásněji, zítra má být 7 až 8 nad nulou, takže si asi vyrazím ještě někam do centra, možná před prvním zápasem. Každopádně dnes, když vyšlo takhle počasí, tak jsem si přivstal a nacházím se před nádherným stadionem fotbalovým Arsenalu Londýn. Tady za mnou je fotka, socha největší legendy, nejlepšího hráče nejenom v historii Arsenalu, ale v historii Premier League a je to asi nejnedocennější fotbalista v fotbalové historii. Je to Dennis Bergkamp. Genius, naprostý genius fotbalový a považuji ho za ještě lepšího hráče, než byl Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi. Možná mnozí budou oponovat, ale pro ně to tak je. Stačí si na YouTube najít nebo zadat do vyhledávače Dennis Bergkamp a uvidíte, co prováděl za neskutečné kousky. Fakt, to byl virtuos, fotbalový virtuos a spolu s Michaelem Owenem a mým tátou to byl můj fotbalový vzor. Takže udělal jsem si takhle hezký výlet, pěšky samozřejmě, před fotbalový stadion Arsenalu Londýn a za malou chviličku zase vyrazím zpátky do Ely Pelly. Myslím, že to vyjde akorát, teď je okolo 10. raní, takže na 12. abych tam byl, nebo půl 11. myslím, takže to vyjde úplně akorát, takže zatím vychází úplně všechno a mám z toho ohromnou radost.
A chtěl bych jenom říci, já jsem tady v Londýně kvůli snookeru, nejsem tady kvůli Londýnu, takže samozřejmě občas si něco takhle natočím nebo vyfotím, ale rozhodně to není tak, že bych tady přijel za nějakými památkami, že bych chtěl vyrazit do centra, mrknout se na Big Ben a něco podobného. Ne, mně je jako s prominutím Londýn úplně ukradený. Samozřejmě ta architektura je tady nádherná, ale pokud chcete vidět nějaké fotky z Londýna, napište si do Google Londýn a vyjdu vám stejná fota, která bych tady pořizoval. Takže já tady pořizuji především záznamy ze samotného snookeru, protože to je pro mě velmi osobní záležitost a výjimečná událost, takže právě proto natáčím především z Ellipelli. Takže tak 8 minut 25 vteřin, vypínám to a pádím zpátky na snooker. Čau! Mimochodem krátká vsuvka. Look left, look right. Věc, která mi tady v Londýně už několikrát zachránila život, takže jsem měl potřebu to zdokumentovat. Tamhle vzadu už je Alexandra Palace, takže za 5 minut jsem na místě. Moc se na to těším. Tak, tady je Ellipelli, Nadžera Trumpa řada až nechci říci kam. Tamhle je centrum. A tamhle je stadion ale Arsenalu Londýn. Takže všechno takhle na dlani. No. A my jdem koukat. Asi 150metrová řada. Judd Trump prostě táhne. After his run to the final, Finley and Bailey are suited and booted because they know Daddy is ready. Here comes the warrior, Kyron Wilson. A player who loves the big stage and the big occasion. 3 titles already this season. The most decorated left-hander in history. And of course, the reigning Masters champion. Ace in the back, Judd Trump. Job. Hey. European Masters champion last August, his first title in 6 years. It's been the best start to a
he's ever had, flourishing into his 40s, the Eagle-eyed Barry Hawkins. Here comes the Thunder from Down Under. Good afternoon to two legends of the game, two champions of the world, poised and ready to give us the benefit of their expertise. Live on the BBC, a very good afternoon, John Parrott and Stephen Hendry. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. At last, it's time for the Battle of the Celtic Cousins. Now, the great cities of Glasgow and Belfast have been producing world-class players for decades, and these great mates are no exception. They always provide a match to savour. This could be very, very special indeed. So welcome to day 4 at the Mr. Q Masters. Scotland has ever produced. Walking out for the 30th time at the Masters. Still going strong. Remember, 4 times the champion of the world, the Wizard of Wishaw, John Higgins.
5 titles in the last 2 years. This is his 16th successive Masters appearance, 6 years after he stormed to the title in 18. The pride of Northern Ireland, here comes Mark the Pistol Allen. Ahoj, zdraví vás Jaří ze 4. dne v Londýně. V Londýně, tedy ze 4. dne londýnského Masters. Právě skončil první zápas mezi Johnem Higginsem a Markem Allenem. Naprosto fantastický zápas. Mark Allen vyhrál v rozhodujícím frameu 6-5 a moc jsem si to užil. Je tady tma tmoucí, protože za hodinu začíná druhý zápas. To je jako, jak se první zápas takhle protáhne, tak už to pak zasahuje do toho časového horizontu na nějaké přípravy a tak podobně, takže v podstatě jsem se přišel jen ven provětrat, najíst se a zase pádím zpátky. Je tma, je teď tedy 6 večer, nebo 6 odpoledne místního času, takže u vás 7 večer. Takže za hodinu, jak říkám, začíná další zápas. Nechtělo se mi natáčet někde mezi lidmi, takže jsem tady. Za mnou je právě Alexandra Pellis. A když se takhle otočím, když se takhle natočím, šup, tak tady je nádherný výhled na Londýn. Opravdu krása. No a já se zítra se vracím domů. O 8:30 ráno jedu metrem na letiště. Budu tam kolem 10, něco po 10 a po 2 odpolední už vyrážím zpátky na Ruzínské letiště a s Tama a RegioJetem do Olomouce. Moc se těším, až se přežeru, protože já jsem tady celé 4 dny jenom na pečivu a na sardinkách z konzervy a na oříšcích a na holé vodě. Vzhledem k tomu, že vždycky ráno v 8 vyrazím někam do města a vracím se až o půlnoci, tak tady jako nemám možnost se nějak pořádně najíst. Nebo samozřejmě dalo by se najíst, ale stálo by mě to moc peněz, že jo? Stálo by mě to moc peněz. Můžu vzpomenout památnou klobásu za 10 liber, které jsem se stejně vůbec nenajedl. V podstatě to bylo jediné teplé jídlo, ale stejně na tom bylo tolik studeného zelí, že jsem tu klobásu ani necítil.
takže moc si to tady užívám, je to tady moc super, je to tady super, je to moc fajn. Lidi, jak jsem zmínil, jsou moc fajn a krásně jsem si tady prošel po okolí včera na stadionu Arsenalu Londýn, dnes na stadionu Tottenhamu Hotspur. A bylo to fajn, počasí vyšlo, je tady krásně, bylo teplo přes den a nějakých plus 6 nebo 7, úplně jasno, takže úplně jinak než v České republice. Lidi se mě pořád ptají, co mám vlastně na tom snukru, jak mě může koukat hodiny a hodiny na to, jak dva pánové tágem ťukají do koulí. Musím říci, že vzhledem k tomu, že jsem vyrůstal ve fotbalovém prostředí, protože táta je bývalý profesionální fotbalista, tak ten fotbal mě baví čím dál méně. Spousta simulantů, spousta korupce, spousta politiky, spousta prapodivných peněz, až moc peněz, celé je to nějaké spolitizované, už mi jako se fotbal docela zajídá, nehledě na to, že jak já jsem zaseknutý v 90kách, tak bych samozřejmě ještě stále dokázal vyjmenovat celou 11 Bayernu Mnichov nebo Manchester United z roku 1999, ale opravdu už vůbec netuším, kdo tam hraje teď, jo. Takže fotbal už je tak jako nějak mimo mě a jak říkám, zamiloval jsem se do snukru, je to sport gentlemanů, je to sport fair play, kdy pokud jeden hráč dá dobrou ránu, tak ten druhý ho ocení potleskem, jo? To se stává jako fakt často, že opravdu jeden druhému takhle zatleská nebo tágem poklepe o stůl za dobře odvedený strk. A to se mi jako na tom moc líbí, pokud zahraje hráč faul a rozhodčí si na toho nevšimne, sám se přizná, jo? Je to opravdu sport gentlemanů, fair play, je to skvělá hra v rámci taktiky, v rámci soustředění se. Každý ten strk musí hráč být, nebo na každý ten strk musí být hráč soustředěný maximálně, jo? A tenhle zápas třeba teď mezi Markem Allenem a Johnem Higginsem trval 5 hodin. 5 hodin v kuse musíte být na 100% prostě soustředění na hru, to je opravdu šílené, fakt šílené. A je to opravdu velmi těžká hra, už jsem to ukazoval, ten obrovský stůl, zaoblené kapsy, malé koule, fakt všechno je to nesmírně těžké, složité a s propojením tady toho fair play a gentlemanství je to prostě hra, kterou jsem si zamiloval a právě proto jsem vystoupil ze své komfortní zóny a letěl jsem až do Londýna, abych se na ní mohl podívat naživo. Takže opravdu je to krásný 4denní výlet a moc jsem si to užil. Samozřejmě Masters pro mě tedy asi tímto končí, co se týče jako do budoucna výletu, protože už si to můžu odškrtnout, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě jsou tady ještě další dva hlavní turnaje v rámci série Triple Crowns, což jsou 3 nejprestižnější turnaje. Je tady ještě dubnovo-květnové mistrovství světa v Sheffieldu, v Cruciblu a pak prosincové UK Championship v Yorku. Ale to bývám na vánočních trzích, no. Přestože už jsem řekl, že už na vánoční trhy nepůjdu, tak ještě uvidíme, no. Ale chtěl bych se právě i třeba na mistrovství světa podívat na semifinále nebo třeba na finále a nebo do Yorku na to UK Championship. Takže uvidíme, mám tedy takhle odfajfknuto Masters a byly to skvělé 4 dny. Teď tedy mě čeká poslední zápas mezi Markem Selbym a Robertem Milkinsem, pak se půjdu vyspat a ráno vstanu a už vyrazím na metro a směrem na Heathrow. Takže tímto takhle nějak ukončuji tady tenhle vlog, budu to asi stříhat 4 dny, pokud se k tomu vůbec nějak dostanu, to takhle celé se stříhat, pokud to se stříhám, stejně to bude mít takových 45 až 50 minut a stejně se na to následně podívá asi 15 lidí, jak je takhle zvykem, ale tak alespoň pro sebe budu mít nějakou takovou hezkou vzpomínku. Takže jdu se nabaštit a pádím zpátky do Ellipelli. Nevím, jestli mě jde teď nějak vidět, ale pokud ne, tak nevadí, hlavně, že mě jde slyšet. Řekl jsem všechno podstatné a já mizím. Takže krásný večer, krásný den a čau. Player emerging for a third Masters appearance, his first for 9 years after winning the Welsh last February. A hugely likeable character on and off the table. He's got the best walk-on in snooker because he's a cider drinker, but we call him the Milkman. Here's Robert Milkins.
3 Masters titles on his debut, still going strong. Great to see him loving life and the game again. Winner of 22 ranking crowns, he is the one and only Jester from Leicester, Mark Zoe!